Jiří, vedoucí mužstev domácí, Michal Šorn a trenérem Tomáš Marek. Zápas budou řídit jako hlavní rozhodčí Koutník Michal, první asistent Pečvář Lubomír, druhý Mikitinec Michajlo a delegátem zápasu je Novák Vilén. Tak jsme si řekli sestavy před dnešním zápasem. Ještě si můžeme připomenout, že včera Bčko hrálo v Miličevci a po prohraném první poločase zápas otočilo a vyhrálo 2-1. Další zápasy v tomto kole první A třídy, Nový Hradec Králové, SK Náchod B, 3-4 na prodloužení, na penalty teda, Lokomotiva Hradec Králové, SK Bystřan Končice, 1-2. Dneska ještě kromě tohoto zápasu se bude hrát MFK Trutnov B, SK Sobotka, Česká Skalice, SK Roudnice, SK Tyniště, TJ Sokol Nepolisy, Slovan Broumov, MFK Nové Město a TJ Velké Poříčí, SK Solnice. Ještě si připomeneme zápas krajského přeboru, ve kterém Jičín včera porazil Hořice 1-0 a branku dal dlouholetý hráč bělohradské Kopané Jakub Zánský. Thank you.
Claro,
Thank you.
Minuta zápasu a první branku Bělohradu střílí Jakub Hrnčíř. To je Lázně Bělohrad, SK, Třebechovice pod Orobem 1-0. Aby...
Se nám mění, 21. minutě Bělohrad zvyšuje na 2-0, autorem branky Martin Kic. Nehlásí Bělohrad, SK Třebechovice na Dorobin 2-0. Thank you.
Dobře, krásně. Pojďte se nevrátit, hned, hned. Odsouvej, hned. Tak.
přišel, že bych musel si těšit, co je téma. Kde? Prosím tě, já jsem to hlášil, já jsem si vyjedinil do toho, co? To si musí dát pivo. Tam má lístek. Ne, ne, tam asi. Ten je to rozhodný. A jenom si upárek ještě. Míšo, Míchu, Michale, ty rozehrát se, když je Patrika posun. Vole, víte. Tady dostali tu šestku, tak to je. Víš, ale Lokomotiva Kunčice nehrál nějak zář? Ale nehrál jen Lokomotiva, jenom ty drožby jsou v Litvě, jo? A to je o čem? O čem? A nehrál i Pocal, jo, takhle. Nedopadli jsme na to mistrovství světa. Ale je tam docela dobře. Ty vole. Co vedle to? Kvůli tomu, že to je má do penalty. Tome, pojď v klidu, to přijde. Jo. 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 Jo
psičky. Přemyslovice nad Orlicí 3-0, autorem branky 35. minutě Tomáš Nedvěda. Pojď do pravé!
chceme. No. Já si to vždycky píšu. Dobrý první na reklamu. Tak to ti! Tak už to za
No tak ty vole. Rozhodčí Michal Koutník skončil první poločas. AM Gnol první A3 vymeřitel a Milohrad a SK Třebochovice pod Orobem. Domácí vedou 3-0, branky střílely Jakub Hrnčíř, Martin Kýt a Tomáš Nezbrda. Já jsem chtěl pokud.